Zdravím vás od dalšího dílu Bez frází plus. Naším dnešním hostem je David Rozehnal, bývalý fotbalový reprezentant, který získal zlato na mistrovství Evropy 2002 juniorů a hned o dva roky později na seniorském mistrovství Evropy v roce 2004 získal další medaili, tentokrát bronzovou. David je rovněž mistr francouzské i belgické ligy a v těchto zemích plus v Itálii přidal i vítězství v národním poháru. Davidův příběh pod názvem Nonchalantně si můžete přečíst na webových stránkách Bez frází. Davide, ahoj. Ahoj, dobrý den. Davide, díky tvý házenkářský mamince jsme mohli vedle sebe hrát za nároďák. No, teďka jak jsem tě poznal, tak možná je to škoda. Ale na druhou stranu nikdy nevím, jestli bych dosáhl stejnou kariéru jako ty, anebo jako já ve fotbale, takže asi to takhle mělo být, já toho nelituju určitě. Z druhé strany výšku máš dobrou, ty měříš 191 cm, což na házenou jsou určitě dobrý parametry. Na tom, na čem jsi měl položenou tvoji kariéru, jako na těch hodnotách, kterým jsi byl věrnej, tak věříš k tomu, že i v házen nebo v jiném oboru by jsi byl úspěšný? Já věřím tomu, že pokud ty hodnoty, které jsem měl a snažil jsem se jich držet ve fotbale, bych je snažil se protlačit i v jiných oborech, ať už je to fotbal, sport, házená nebo podnikání, tak věřím tomu, že snažil bych se být úspěšný, určitě. To, jak by to dopadlo, to je druhá věc, ale já jsem člověk, který když něco dělá a chce to dělat a má to rád, tak si jde za svým, i když párkrát spadne na hubu, tak pokračuje a jde dál a dál, dokud neudělá nějaký aspoň dílčí výsledek, který ho potěší, navnadí a motivuje do další práce. Takže věřím tomu, že bych částečně úspěšný určitě byl. Pojďme ještě zpátky k házen. Jak dlouho jsi tomu přesně věnoval? Ono je to celkem hodně, hodně dávno, protože, ale řekl bych rok, možná ani ne rok. Já jsem začínal jako malej capa, řekl bych v 6, 7 letech a tenkrát mamka trénovala vlastně v Kožušanech. Dokonce to byl mix tým, to nebyly jenom holky, jenom kluci, to prostě bylo tak, jak se teďka hraje fotbal v těch mladších kategoriích mixovaný, že můžou hrát holky s klukama, tak si pamatuju, že jsem tam, možná jsem byl sám kluk, ale snažil jsem se dělat nějaký sport a na pár zápasech jsem taky byl, asi byli přátelský, ale řekl bych, že to bylo maximálně rok. Bavilo tě to? Bavilo mě to, mě baví sport obecně, všechny sporty mě baví, pokud je neumím, tak se je snažím aspoň částečně naučit. Pokud s někým hraju a dostanu na prdel, jak se říká, tak mě to motivuje právě ve zlepšování. Ne, že bych chtěl být profesionál ve všech sportech, ale cokoliv spojený se sportem mě baví, je to pohyb, mám to v genech, mám to v sobě zarytý. A i ta házená sama osobně mě bavila, protože bylo to s balonem, takže moc tak daleko jsem nešel potom do toho fotbalu, ale bavilo mě to, byl to kontaktní sport, teď už vidím upřímně, když se dívám na házenou v televizi, tak musím říct klobouk dolů, protože jako nemyslel jsem si, že až tak kontaktní sport to je, ale jako dítě mě to bavilo a na druhou stranu potom asi převážila ta láska k tomu fotbalu, nebo jsem čuchl k fotbalu a už mě to nepustilo. Sledoval jsi potom později a házenou, přestože jsi třeba nehrál? A přiznám se, že jsem ji sledoval okrajově spíš kvůli mamce, protože tahle doteďka ještě házený mistrovství Evropy, mistrovství světa mužů, žen a tak dále, takže vždycky sedí u házené a já se rád dívám, protože tak jak říkám, ta profesionální házená na té nejvyšší úrovni, je to zajímavý, je to nahoru dolů, je to fyzický sport a na té nejvyšší úrovni i ženy, i muži jako předvádí, jako myslím si, že pěkný fyzický sport, dává se hodně gólů, což mě taky baví,
Většinou ty top zápasy na mistrovstvích se hrají až do poslední minuty, takže je to napínavý, jo, přetahuje se jeden gol sem, jeden gol tam, asi to znáš. A je to zajímavé, takže neříkám, že u toho sedím a čekám na každý zápasy, ale když je možnost se koukat, tak se podívám, a zvlášť, když hraje česká reprezentace, protože každému v každém odvětví sportu fandím českému nároďáku, takže mám možnost se koukat. A takhle, tím, že jsi se na to po roce si změnil sport na fotbal, což dokazuje potom tvoji krásnou kariéru, že jsi si vybral správně, ale mohl si být jedním z dvou slavných ve světě házenkářů, mohl být vedle Davida Juříčka ještě David Rozehnal, který by dělal házenkářům takhle čest, takže tolik aspoň házený a mám radost, když jsou tam tyhle kořeny. Ty se potom díky taťkovi a díky staršímu bráchovi dostal k fotbalu. Ty úspěchy už jsme jmenovali a ta tvoje kariéra je nádherná i plná velkých úspěchů. To, co mě zajímá hodně, je vlastně celá ta parta, která byla úspěšná a vyvrcholilo to tou medailí v roce 2004 v Portugalsku tím bronzem, vedená Karlem Bricknerem. Samozřejmě člověk to slyší zvenku. Já se chci zeptat, co bylo to jeho největší kouzlo? Charisma, osobnost, prostě... Trenér Bricknér byl, je prostě charismatická osoba, která i teďka prostě, když promluví, tak na vás dýchne prostě taková zkušenost a vlastně historie, protože on byl nebo je úspěšný trenér, dokázal to na všech frontách se Sigmou, s nároďákem, ale hlavně to byl, myslím si, že výborný trenér, výborný psycholog trenérský, výborný strateg, protože někdy to bylo sice dlouhý, ale jak jsme trénovali standardky a různý nácviky, tak to bylo zajímavý a potom jsme to aplikovali v zápasech a o to lepší byl ten pocit, když nám to vyšlo. A i ten respekt tam byl takovej vzájemný, nejenom ode mě, jako tenkrát jsem byl mladý klučina, ale i v tom pozdějším věku, kdy už jsem se dostával do té základní sestavy a do těch stavebních kamenů té budoucí reprezentace, tak to byl pořád trenér na úrovni, který nám toho strašně moc dával. Ty říkáš charisma, kouzlo osobnosti. To kouzlo konkrétně třeba bylo v čem, co měl třeba rozdílový vyloženě od těch jiných lidí? Od jiných lidí? To je zajímavá otázka. On už tím, jak s tebou mluvil, on už tím, jak... Já bych ho možná trošku přirovnal k mému tátovi teďka, co se týče třeba, když hodnotil utkání, a budu jako mluvit teďka ke mně, protože nedovolil by si mluvit jako k ostatním hráčům, ale trenér Bricknér, když mě pochválil, tak to už stálo za to. Jo, já si myslím, že on když chválil, tak už to bylo jako, tak už jsem, on když chválil, tak jsem věděl, že jsem hrál výborně. Jinak to bylo prostě, že ti řekl, jo, dobrý to bylo. Jo, a už byla pochvala. Bylo, to už řekl, pochvala. Dobrý to bylo, jak už byla... Dobrý to bylo, pochvala. Když se s tebou bavil a řekl, dobrý to bylo, tak to už pro mě byla pochvala, protože jsem věděl a já to jsem bral u všech trenérů takhle, pokud s tebou trenér komunikuje, mluví s tebou, a i třeba v negativním slova smyslu, tak chce s tebou pracovat, což je dobrý. Když s tebou trenér nemluví, tak si myslím, že to není dobrý a je to prostě znamení toho, že prostě má jiné koně. Tak jsem to vždycky bral. Trenér Bricknér s náma mluvil se všema, ale samozřejmě on, když chválil, tak to už fakticky stálo za to. Samozřejmě byl hodně impulzivní na trénincích, což jsem měl taky rád, protože
mě vždycky pozitivní nebo konstruktivní kritika vždycky motivovala k těm lepším výkonům, k zlepšování, sedávání si navíc, abych se dotahoval, abych ty chyby odstranil. Ale spíš to bylo takový, že prostě on s váma mluvil, když potřeboval, a hlavně asi to byla i ten vzájemný respekt. Já jsem ho hodně respektoval, já jsem bohu dík přicházel do té éry, kdy tam byli top hráči jako Pavel Nedvěd, Rosický, Koller a tak dále, Šmicer, Baroš, Poborský, strašně moc. Co jméno to osobnost? Přesně tak, co jméno to osobnost, co jméno tak skvělý hráč, skvělý člověk, a ještě k tomu tam nás vedl trenér Brickner se svýma asistentami, který byli skvělí, takže já si myslím, že se to všechno sešlo v jednu dobu na správném místě a já jsem měl tu čest a možnost se tam dostat. Možná, kdybych zažil trenéra Brickner v jiné situaci, třeba v klubovém prostředí, a ne s takovýma top hráčema, možná bych mluvil jinak a možná by i on, nebo bych ho vnímal jinak jako trenéra, ale tak, jak jsem ho já zažil v reprezentačním prostředí a s těma hráčema a ještě s tou érou, kdy se nám hodně dařilo a byli jsme první na světě, co se týče hodnocení národních týmů, podařila se nám nějaké úspěchy, tak to bylo možná lehčí a proto ho beru takovýho, jak ho beru. Tohle byla právě moje otázka. Jak to bylo pro tebe lehký nebo těžký přijít do takovýhle týmu z takovýhle hráčů? Bylo to lehčí z toho důvodu, že pokud přijde hráč, neříkám, že jsem byl špatný, ale asi určitě jsem neměl takové kvality, jako měli hráči, kteří už tam byli a hráli pravidelně evropské poháry, hráli v top klubech evropských a hráli tam, byli to důležití hráči svých týmů, a přijde mezi ně hráč, který prostě má nějakou kvalitu, jinak by tam nebyl, tak je to pro ně jednodušší, protože se musí začlenit, ale motivuje ho to k těm lepším výkonům. A já jsem byl vždycky člověk, pokud jsem nebyl stejně dobrý jako konkurenti nebo spoluhráči, nebo jsem byl horší jako oni, tak jsem se jim chtěl vyrovnat a dotáhnout. A to vždycky byla moje taková strategie, prostě se dotáhnout a potom být lepší jak ti ostatní. Takže z tohoto důvodu, z tohoto pohledu, to bylo pro mě jednodušší, že jsem kolem sebe měl ty top hráče, kteří mi pomohli upřímně lidský fotbalově. A jinak samozřejmě nervozita tam byla. Těžší to bylo z toho důvodu, že jsem fakt přicházel jako mladý zobák a nebyl jsem sám. Myslím, že i v tu dobu tam Jarda Plašil a Honza Polák, když jsme byli takový jako neskušení, ještě jsme neměli hodně odkopanýho. Ale na druhou stranu parta tam byla skvělá. Trenéři, realizační tým, lidi kolem nároďáku a plus tíhle hráči, kteří nejenom fotbalově, ale lidsky byli úplně v pohodě, takže chvilinku. Párkrát jsem jim vykal klukům, potom mě seřvali, řekli, ať jim tykám, a od té doby už to bylo v pohodě a myslím si, že jsme si sedli. Ano, byly skupinky starších, zkušenějších hráčů a mladších, kteří tam přicházeli, ale to si myslím, že je normální, ale vždycky, když jsme šli někam si sednout, zapařit, jak se říká, posedět, pokecat, tak jsme byli jeden tým a i možná tohle se odrazilo na těch výsledcích, které jsme měli. Co tobě osobně právě Karel Brickner nejvíc dal? V čem on tě posunul? V čem mě posunul? Myslím si, že byl na mě přísnej. Což asi se dalo čekat, protože jsem byl mladší. On mě hodně pomohl, když mě vytáhl do 21. Tam asi z důvodu mých výkonů si mě vytáhl do 21. a udělali jsme to úspěšný Euro 21., když jsme vyhráli. A potom si mě přetáhl do A týmu reprezentace, takže už jenom v tomhle mě pomohl, protože myslím si, že je z Olomouce, já jsem byl z Olomouce, nebo jsem viděl mě hodně hrávat a myslím si, že nějaký vztah tam byl. Takže to byla první věc a potom možná ta konstruktivní kritika, to, že podle mě chtěl po těch mladších, aby jsme se zlepšovali, aby jsme dosahovali té kvality těch starších hráčů, což je v začátku hodně těžký, zvlášť když máte vedle sebe takový top hráče. Ale na druhou stranu, pokud to máte v hlavě srovnaný, a to si myslím, že měla většinou těch mladších hráčů z naší éry,
tak je to potom, a vezmete si to k srdci, tak možná tohle, že prostě když on chválil, tak už to bylo něco, jo, nechválil jenom tak z Bůh darma, že jsem přihrál hezky, prostě bylo to takový, že spíš si mě vzal bokem, mluvil se mnou, a nejenom se mnou, ale s ostatníma hráčema, takže spíš tady tohle. A možná i s kombinací s tím respektem, který já mám ke všem lidem a i který jsem měl k němu, tak se to tak jako vyvážilo, že jsme si tak nějak sedli a že to nějak, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. Přísnej mám rozumět náročnej? Přísnej, náročnej, puntičkář, detailista, přesně tak. My, když jsme, jak už jsem říkal, když jsme trénovali standardní situace, a to nás jednu dobu zdobilo, že on vymýšlel standardky, který by si nevymyslel, a ono to fakt, jako, fakt to klapalo, fakt to fungovalo, a potom to dáš do zápasu a ono ti to vyjde, tak máš dvojnásobnou radost a to jsem vždycky si pamatuju, jak on se vždycky tak usmál, když seděl, prohrábil si ty bílý vlasy a usmál se u střídačky a věděli jsme, že je spokojený, že mu to vyšlo, takže puntičkář, hodně taktický, dbal na taktiku, měl projitý soupeře samozřejmě i se svým, nedělal to sám, ale se svým realizačním týmem a myslím si, že to byl profesionál ve své době, teďka už je to asi normální, pokud chceš něčeho dosáhnout, tak bys měl být jako top profesionál, ale on už ve své době prostě dbal na detaily a byli jsme tam hodinu a dělali jsme hodinu tu samou věc, nebo 2, 3, 4 věci, což normálně by tě nebavilo, ale s ním to tak nějak tě bavilo a posouvali jsme, chodili jsme se po hřišti, ale potom my jsme, tak jak to řekl jednou Karel Poboestký, my jsme prostě o sobě věděli, jak Karel mohl dávat na slepo, na Milana Baroše nebo na Pavla Nedvěda, tak to bylo jenom díky tomu, že jsme prostě trávili hodně času na tom tréninku a že nám to vryval pod kůži. Davide, ty jsi říkal, že jste měli výbornou partu, že jste zašli ven. Zrovna to je doména, která úplně tobě není blízká, že vlastně ty jsi šel vždycky s tou Spartou, z druhé strany rozhodně jsi nebyl kapitán třetích poločasů. Jak ty jsi to viděl? Díky tomuhle byl jsi úplně třeba integrovaný v té partě, nebo nebylo to tak občas třeba, že se cítil vyloučený, nebo jak to bylo z tvýho pohledu tohle? Já možná ze začátku, když jsem byl v Sigmě, tak já jsem od začátku byl takovej, já jsem nerad trhal partu, takže na všech akcích, jestli to takhle můžu nazvat, jsem byl, ale většinou jsem přicházel jako první. A odcházel jsem jako první taky. Ze začátku to bylo těžký, zvlášť když jsi mladý klučina, který se dostane do A týmu Olomouce, který se dostane do A týmu reprezentace. A jsou tam kluci, kteří, nebudem si nalhávat, prostě měli to rádi, že poseděli třeba do nočních hodin a musíme teda říct, když to bylo dovolený, že jo. Ale já jsem byl prostě ten, že z začátku ti kluci, kteří mě neznali v tom týmu, jak už v Sigmě, tak v reprezentaci nebo i v těch zahraničních klubech, tak se na mě chvilinku koukali, co to je, proč a jak, ale věřím tomu, že tím, jak jsem si stál za svým, a já jsem jim to vždycky neměl problém vysvětlit, tak mě začali respektovat a OK, vždycky tam byly nějaký trošičku hecování, jo, že si hecovali, tak v kolik dneska půjdeš, v 9 hodin, přicházeli jsme třeba v 8, jo, tak musel jsem to sníst a musel jsem to tak nějak přefiltrovat a jedním uchem sem, druhým tam, ale to já jsem uměl celou svoji kariéru, umím to pořád a neřešil jsem to. Já jsem věděl, proč to dělám, že to nedělám z nějakého vzdoru kvůli ním, ale že to dělám proto, abych se ten následující den cítil dobře a abych mohl trénovat, což pro mě byla priorita a přesto nejel vlak. Takže bylo to ze začátku těžký. Někdy, když se kluci hecli a hecovali mě v těch pozdějších letech, tak musel jsem to snášet taky, ale bylo to v pohodě. My jsme se tak, já myslím, že i ti kluci potom mě začali brát tak, jak mě začali brát, věděli to a respektovali mě. Takže nemám s tím problém. A druhá věc je, že někdy jsem dokázala i motivovat ty mladší hráče, kteří si říkali, proč odchází, když už jsem byl starší.
No, když jsem mi to vysvětlil, tak třeba jsem v nich něco zanechal a třeba možná díky mně částečně jsou tam, kde jsou teďka, takže nevím. A třeba tohleto, mělo to nějaký vliv nebo dopad během celé té doby? Třeba byl jsi součástí úplně toho jádra, protože já vím sám ze své zkušenosti, já jsem byl spíš opak, když se mohlo, tak já jsem byl ten rád, nebo spíš se neuměl chodit domů, takže byl jsem velice jako festivní typ a dával jsem, rád jsem to dával dohromady a naopak často jsem byl rád i kapitán třetího poločasu. Ale vím, že může to být různý, tyhle kluci, to je, to je, že někdo na to je, někdo na to není, ale někdo se pak jako není úplně jako v tom jádru. Jak jsi to měl ty? Když takhle říkáš, tak asi jsem nikdy nebyl v takovým tom jádru. Já na druhou stranu si říkám, já jsem vždycky v tom klubu, v tom týmu byl proto, abych hrál fotbal, ne? Abych byl jako v tom jádru, tak jak to asi myslíš ty, takže asi jsem nebyl. Na druhou stranu, jak říkám, já jsem nikdy nebyl právě proti tomu prostě si zajít někam, mít týmové akce, ať už charitativní, společné, obědy s manželkama a tak dál. To jsem se účastnil rád a to jsem podporoval, protože vím, že pro tým, znáš to, je to důležitý, ten tým musí držet spolu a pokud drží spolu a má dobrou partu, tak se to odrazí i na výkonech, na výsledcích. Ale možná, tak jak říkáš, jsem v tom jádru nebyl. Na druhou stranu věřím, že jsem to vždycky jako... Nebyl jsem konfliktní typ, nedělal jsem na schválí, kluci mě brali tak, jak mě brali a věřím, že jsem jim to vracel na tom hřišti. A na druhou stranu, když byla možnost a měl jsem vlastně i chuť zůstat, tak jsem jako, já jsem neměl problém zůstávat do toho třetího poločasu, ale asi jsem nikdy jako to neuzavíral, nebyl jsem ten kapitán, jak říkáš. Tak jak jsme se o tom bavili, vy to máte zřejmě v olomouckém DNA, protože jak už jsem zmínil Davida Juříčka, našeho skvělého bývalého házenkáře, tak ten byl úplně stejný typ jako ty. Absolutní profík, všechno k tomu hřišti. Z druhé strany vím, že doteďka, když s Davidem máme tu příležitost a troufám si říct, že jsme výborní kamarádi, tak on teda nepije, on teda opravdu jako, když už teda si dá dvě malý piva, tak to je jako něco, tak to je highlight roku. Ale vím, že když pak jsme v uzavřenější společnosti, tak je schopný si povídat třeba do pěti do rána a preferuje spíš jako nějakou užší společnost, která jako je v určitým intimnějším prostředí a vypráví, takže vy to tam takhle v Olomouci ho zmáte. No, Davida znám, je skvělý člověk, přesně jak říkáš, a myslím si, že to máme hodně podobný, taky jsem s ním párkrát takhle kecal o životě, o sportu a myslím, že na to máme stejný názor. A na druhou stranu, myslím si, že tady máme pár takových kapitánů třetích poločasů, takže i kteří jsou z Olomouce a byli vrcholoví sportovci a takže myslím, že to máme hezky namixovaný. Že je to vyvážený. Davide, tvoje kariéra byla velmi bohatá a jenom když vyjmenu zahraniční kluby všude, kde jsi působil, tak to jsou neuvěřitelné zkušenosti. Působil jsi v Brugách, v PSG, v Newcastlu, v Láciu, v Hamburku, v Lille, v Ostende. To jsou neskutečný know-how hodiny, zkušenosti, které jdou málo čím nahradit, než tím, že si člověk tím projde. Vlastně v odskočení tvý kariéry napadlo tě, že by si někdy nějakým způsobem tohle vrátil českému fotbalu? Napadlo mě to určitě. Neříkám, že bych se do toho tlačil, ale vlastně vím, že já v úsovkách uměl jsem jenom ten fotbal, že jo. Já jsem nikdy nestudoval vysokou školu, nebo studoval jsem, zkoušel jsem, ale to mě rychle přešlo, protože jsem si uvědomil, že ten fotbal, nebo chtěl jsem, aby ten fotbal byl priorita a nakonec jsem rád, že jsem se takhle rozhodl. A od té doby jsem neskoušel nic jiného, takže, jak říkáš, myslím si, že mám spoustu zkušeností, věřím, že je můžu předat dál,
přece jenom ještě tak starý nejsem, aby to bylo tak dávno. Pořád si myslím, že je to na stejné úrovni podobné. A já budu jenom rád, když to budu moct předávat. Jenom zatím nevím, jakým způsobem to předávat. Samozřejmě pokud za mnou přijde trenér, manažer nějakého týmu, teď se trošičku motám kolem Sigmy Olomouc a ten zájem od nich bude, tak já rád svoje zkušenosti předám, protože Sigma mi moc dala a já určitě budu rád, když to budu moct vrátit tady tímhle způsobem zpátky. Na druhou stranu nedokážu si představit nějakou pozici, kterou bych mohl dělat, abych eventuálně tohle takhle předával dál. Ale říkám, pokud i tady tímhle rozhovorem můžu někomu něco předat, tak budu jenom rád, protože fotbal mi strašně moc dál a i díky spoustě lidem a pokud ti lidi se mě zeptají na názor, tak já jim rád pomůžu zpátky. Já jenom se zeptám, to mi napadá hned na první dobrou, jak je možné, že se doteďka nestalo, že takovýho člověka, hráče s tím, co máš za sebou, ještě nikdo neoslovil doteďka, ať už je to Sigma, kde jsi vyrost, kde ses dostal do velkého fotbalu a nebo z Českého svazu? Z Českého svazu mě oslovili, nabídli mi, že bych mohl dělat, nebo že bych mohl být člověkem, který vlastně bude takovým patronem, myslím, že to byla U19 reprezentační. A to mi bylo nabídnuto. Samozřejmě já se přiznám, tak jak jsem ti říkal, že teďka si užívám toho volna a ještě upřímně mi to nepřišlo, že bych jako si říkal, sedím doma a nemám co dělat. Přece jenom Praha je celkem daleko od Olomouce, když vlakem to není tak hrozné, ale pořád zatím cítím, že prostě chci být tady, chci si to tak užívat ten život, ten normální život toho nesportovce a nevím, já jsem to z díky odmítl, protože jsem věděl, že tam je nějaké cestování, že bych zase byl na pár týdnů v roce pryč a prostě jsem to necítil. Mě to strašně potěšilo, já jsem z díky odmítl, ale ta nabídka tam byla a co se týče Sigmy, tak já jsem členem spolku, což je většinový akcionář Sigmy Olomouc, takže vlastně v Sigmě tak nějak jsem. Je to vlastně neplacená funkce, takže a já jsem i takhle chtěl začít, já jsem se nechtěl nikde za prvé tlačit a za druhé jsem vždycky říkal, že nejsem člověk, který když něco neumí, tak to chce hned dělat, že jo, a ještě být za to placený a tak, takže já jsem říkal, že bych si to chtěl očuchat, nasát atmosféru, což už nějaký rok dělám, rok to bude teďka, jsem v tom spolku, chodím na schůze a hlavně se dostávám vlastně pod kůži toho klubu, vlastně vím, jak to chodí s financema, s rozpočtem a tak dál a je to zajímavý. Na druhou stranu potom je to B, kdy vlastně ten klub potom musí být ještě víc otevřenější lidem, jako jsem já třeba, neříkám jenom mě, ale jako jsem já a dát jim tu šanci, aniž by se bál o to, že bych mohl někomu brát místo nebo že bych tam šel proto, že bych to chtěl měnit a dělat revoluci, tak to musí být vzájemný. Já říkám, já se nikam netlačím, já ty zkušenosti mám a pokud někdo přijde z druhé strany a budu vědět, že ten zájem je nezištnej, jo, že to není proto, aby přišel, rozehnal a dali bychom ho na plakát a měli bychom ho to, já se chci vlastně podílet, jo, na tom, nechci jenom prostě, aby se mě zeptali a řekli, že to řekl David Rozehnal a potom skutek utek, takže musí to být takový vzájemný a musím cítit i z toho klubu, že je otevřený změnám, novým lidem, mladším lidem, nebudem si nalhávat, všichni stárneme, já už mám taky 40, měl jsem před chvíli 20, jo, a i v klubu jsou prostě starší matadoři, kteří prostě přemýšlí jinak, než by se mělo podle mě přemýšlet v moderním fotbale, asi tak to řeknu kulantně. Velmi kulantně diplomaticky. Přesně tak. Nicméně, když jsi takhle se už něčím prošel, přemýšlíš o tom, v který roli
by se chtěl jako zapojit? Byla by to trenéřina, nebo spíš by to byl management, nebo něco jiného? Oh, to je taky zvláštní, těžká otázka. Já jako vím, že třeba, myslím si, že bych asi nejvíc třeba těm klukům předával jako trenér. Myslím si, že jsem dobrý psycholog, že umím s lidma komunikovat, že dokážu seřvát, ale na druhou stranu konstruktivně, ale vím, co to obnáší udělat jenom tu licenci a přiznám se, momentálně se na to necítím. A druhá věc je, vím, co to obnáší být trenér, nebo tuším, co to obnáší být trenérem, protože jsem 20 let žil vedle trenéru a pokud je to byl dobrý trenér, jakože jsem zažil víc dobrých než špatných, tak ten trenér tam byl ne od 9, jak my fotbalisti, do 1, ale on tam byl od 8 do 5 do večera. A plus ještě večer díval, nebo měl by se dívat na soupeře, studovat taktiku a tak dál, takže a já jak se znám, pokud mě to nadchlo, tak ten život, jak říkám, který si teďka užívám a mám volno, tak bych do toho spadl ještě v horším, než jsem, když byla ta kariéra, takže toho se trošku bojím a nevím, jestli teďka v mém věku, říkám to upřímně, na to, nebo chci do toho jít, protože zatím jsem starší, ale jsem mladý pořád a momentálně ještě děti nejsou tak urostlý, mám dceru 7 a syna 13, kterým bych se chtěl věnovat a vlastně trošičku ještě zažít ten jejich vývoj. A možná, až jim bude obou 20 a budou vyletí z hnízda, tak budu mluvit jinak, tak si udělám trenérskou licenci a budu rád, když budu prostě trénovat. Ale asi bych nejvíc předal podle mě z toho trénování, na druhou stranu i po té manažerské stránce bych dokázal předat minimálně nějaké informace, nějaké zkušenosti, jak říkal, prošel jsem spoustu tréninkovýma centrama, které byly na top úrovni a momentálně třeba Sigma nemá top tréninkové centrum. To je jedna z věcí, které bych mohl být nápomocen, už jenom to, že bych mohl domluvit stáže v bývalých mých klubech a tak dále a tak dále. Takže já si myslím, že využít se dám všeobecně dobře, ale teď už jenom najít to, zaprvé, co bych chtěl dělat, protože já nemám rád, když se lidi nutí do něčeho a ten člověk to musí chtít. A já momentálně trénování zatím nechci, nebo se necítím do toho. A ta druhá věc je, že jsem na takové pozici momentálně, která mi vyhovuje, že jsem u dění a můžu říct svůj názor, který doufám, že je branej. Na druhou stranu, asi bych přivítal a toho teďka využiju, kdyby ten názor byl branej jako, nejenom jako názor, ale aby se tím ti lidé trošičku zabývali a možná třeba se tím nadchli a posouvali ten klub dál, protože si myslím, že je potřeba ten klub posouvat dál. Myslím teďka Sigmu. Davide, z toho, co poslouchám, tak za prvý jsem blázen, že se ještě nestalo a nikdo nevyužil všechno to, co jsi říkal. A jestli po tomhle nikdo nevyužije, tak to nechápu dvakrát. Nicméně, do nejbližšího budoucna, co se chystáš tvořit? Co se chystám tvořit? Tak chystáme se tvořit, to už jsme začali tvořit rodinný dům, jsme začali stavět, takže na to se moc těšíme, takže jestli je to odpověď na tvoji otázku, tak tohle to nás celkem naplňuje. Je to hodně starostí, ale myslím si, že příjemných, takže nestěžujeme si a jsou to takové starosti, že vidíme světlo na konci tunelu a těšíme se na to. Co se chystám tvořit dál? Děláme jednou za rok nebo pomáhám charitativní organizaci, jestli to můžu zmínit, dobrého místa pro život v Olomouci, která zastřešuje různé charitativní organizace a neziskovky a která dělá různé akce, jako je koloběžky a dá kabelkový veletrh a asi zapomenu na spoustu, ale my děláme jednou za rok dobrogolf. Je tam dobroběh, dokonce i tady v Olomouci. Bohužel poslední rok to bylo složitější s koronavirem, takže myslím si, že většina těch akcí vůbec neproběhla. My jsme měli ještě to štěstí, že poslední dobrogolf, většinou je to na rozmezí prázdnin a září, takže jsme ho ještě měli, protože ty restrikce nebyly tak přísné, ale co všechno bylo potom, bylo všechno zrušené.
Takže nás to čeká znova v září, tak doufejme, že to bude fajn, protože organizačně je to náročný, ale těšíme se na to a potom ten výsledek, když se vyberou peníze a jdou přesně těm lidem, dětem, organizacím, kteří to potřebují a zaslouží si to, tak ten pocit je skvělej, takže na to se chystám, ale na to máme ještě čas. A tvořit asi to je asi takhle všechno, no. Jak říkám, jako ten život po té kariéře je hezký. A užívám si to, určitě se nenudím a kdybych se nudil, tak určitě si něco najdu, pomáháme rodičům s menší rekonstrukcí s bráchou, takže pracujeme u nich na rodinném domě a to nás taky zachránilo v průběhu koronaviru, protože jsme měli nějakou náplň a to je asi tak všechno. Já si myslím, že nenudíš se evidentně. Ještě poslední věc. Kdyby někdo nás poslouchal a měl chuť pomoct nebo přispět té charitativní organizaci, který si je zapojený, jakým způsobem to může udělat? Určitě se můžete podívat na webové stránky Dobrého místa pro život. Určitě je tam účet, na který se dá přispívat finančně. A nebo když lidé uvidí, že se prostě koná nějaká charitativní činnost nebo akce, která je spojena, ale ve finále nemusí být spojena s dobrým místem pro život. Hlavně, když já mám rád, když lidé pomáhají druhým, takže já jsem možná takovej staromódní a možná jsem někdy tak naivní, ale byl jsem takhle vychovaný, že rád pomáhám druhým lidem a myslím si, že je fajn, že nemusí to být ani finančně, ale pokud máte možnost nějak pomáhat lidem, tak to stojí za to, protože ten pocit potom je skvělej. Takže nejenom Dobrému místu pro život, budu rád samozřejmě, ale pokud máte nějakou charitativní organizaci, neziskovou neziskovku nebo koukoliv, kdo budete vědět, že potřebuje finanční nebo jakoukoliv pomoc, tak se nebojte pomáhat, protože ten pocit potom je krásný. Říká David Rozehnal, dnešní host Bez frází plus. Davide, děkujeme pěkně za rozhovor. Děkuji za pozvání, bylo to příjemný. Ať se ti daří, ať dál tě život takhle naplňuje, jak tě naplňuje. Vám všem ostatním připomínám Davidův příběh na webových stránkách Bez frází pod názvem Nonšalantně. Mějte se hezky, ať se vám daří a u dalšího dílu Bez frází plus naslyšenou.